odhadují zhruba na 1 milion korun a příčinou je podle vyšetřovatelů vadná elektroinstalace. Nikola Beverková, Prima FTV. 70letý muž zemřel na silnici těsně před koncem roku. Po cestě domů a možná právě na rodinu silvestrovskou oslavu se poporovalo auto. Na silnici mezi Nohlednicí a Olomoucí tak vystoupil a označil to strážním trojúhelníkem. Jenže ke svému vozu a ani zpátky domů už nedorazil. Je Silvestr, krátce před 17. hodinou večer. 70letý muž spěchá domů, jenže v těchto místech se mu vůz porouchá. Auto pak nechává odstavené na krajnici, čeká tam i jeho spolujezdkyně. Už má před sebou posledních pár minut života. 70letý řidič měl poruchu na vozidle, proto zastavil a vystoupil z vozidla a šel dát trojúhelník za vozidlo. Ve chvíli, kdy muž ušel zhruba 50 metrů, připraví další vozidlo. Výstražný trojúhelník už starší pánu na silnici dálky nestihl. Byl právě projížděl osobní vozidlo, které řídila 27letá řidička, pravděpodobně